Zdravíčko, koukáš právě na Nova Taxi další díl a dneska vyzvednu Bereniku, která o tom zatím vůbec neví a čeká jí na place Katy Perry. Dobrý den. Tak kam to bude? Na plac. A co je? Nic. Vidíš mě ráda? Čau. Čau. Hrozně ráda. Jdeme roar. Ne, poslední se to potom v televizi. Co říkáš? V televizi. Já tě neslyším tady, už hraje ta hudba. I got the eye of the tiger and fire, dancing through the fire, cause I am the champion, and you're gonna hear me roar, louder, louder than the fire, cause I am. Boy. Máš nějaký výtky? A musí se hlavně nadechnout do bránice. Aha, jo, nadechnout se musím. Jo. Říká se to tak, ne? Říkala ti to Finková. No, musím se, říkala, hlavně se nadechni. Říkala. Jo, a tím s tebou byla hotová vrátce. Prej si to naučil ty, že se má dechat předtím. Jo. Tak jak bychom se měli rozespívat na tom? Mango, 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 Jan. No a teď bys, měla, teď bys to měla si zařvat, aby to bylo nějaký ty jako... Mango! Mango! A ještě musíš nějak projet ty stupnice, že jo? Aby to bylo jako rozespíjačka. Ma... jako mango, o, oh, o, oh, mango, o, oh, o, oh, mango, o, oh, o. Oh. Mango, o, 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 o. Mně se líbí, jak píšeš. Tak? Já jsem to četl na Facebooku, Sedmi lhářky s Marikou Šoposkou. Aha. Což jsou vlastně takový dopísky, věď si píšete. No. Intimní je docela, ale. No. Ty jsi četl ty intimní i? Výhradně. Tak já ti řeknu nějakou lež a skválně si poznáš, jestli je to pravda nebo ne. Dobře, no? Dobře. Tak líbíš se mi. To je pravda. Necháme to otevřené, nebo jak si k tomu postavíme. Zkus taky něco říct. Viděla jsem všechny tvoje videa na YouTube. Já si myslím, že tam vždycky svítí palec od tebe, ne? Jo. Jo? Jo, přesně. Jsi jako moje babička, která to vždycky posílá kamarádkám, aby si to posílala, abych měl víc. Já to posílám všem kamarádkám. Jo? Jo, všem, úplně prostě hrozně moc mám kamarádek, všem to posílám. No, takže inspiraci pro další dopisy máme do Sedmi lhářek. Jo, tak jsme domluveni, výborně. Bereničko, já bych si dal písničku, kterou máš ráda, vím to. Zpívala jsi asi před 10 lety na konzervatoři. Aha. Ve výtahu ti ještě teda nepadla, ale tak kdyby třeba se to stalo, tak dáme takový trénink. Zaspíváme spolu? Ne, nevím. Co říkáš? Říkám, že... No, já tě neslyším, to je hraje hudba. Tak pojď. To je 10 let, jako fakt, ale... No, tak... Já se nepamatuju. The only boy who could ever teach me was the son of a preacher man. The only boy who could ever teach me was the son of the preacher man. Yes, he was, he was, he was. Yes, he was. Yes, yes, he was. Bereniko, ty fakt miluješ Aretu Franklin, viď? Jo, miluju. No a tak o ní něco víš? No, jako co myslíš? No počkej, tak víš třeba základní... věc, jestli žije nebo ne? Cože? No pojď, víš to nebo ne? No nežije, ne. Cože? Prdel. Je naživu? Ne, ne. No fakt jo? Ne, ne. Fakt jo? Ne, ne. No ano, ne. Tak si to najdi. Dej si Aretha Franklin alive. Aretha Franklin žije? No jistě. Ne, ne. Tak zdravíme Aretu, jestli se na nás kouká tohle. Český pořád, Česko, nejde to si, kde to je. Hej, 75, no nehledej to. A jako zpívá pořád, jo? Funguje normálně. Ne, ne. No hele, ale víš, čím vlastně ten její talent byl takový podpořený, to se taky všeobecně ví. Kdo byl její otec? Pastor. Správně. No, ona zpívala v kostele už od začátku. Je, tak já tě tady budu vzdělávat to tak v taxíku. Budeš asi muset, no. Ještě jednu věc vím. Víš, komu byla jako kmotra, jaký zpěvačce? Ne. And I... Poznala jsi to tu písničku? Poznala.
No, Whitney Houston, tak výborně, tak... Tak jsi jenom nevěděla, že je ještě naživu, jinak no, jinak, ale jinak oni vím úplně všechno. Máš za sebou první kolo, nějaký emoční jako poznatky? Je to výtahový. Je to hustý. Je to hustý? Mm. Mm. No, já to mám za sebou taky a tohle přesně jsem si to takhle jako srovnal v hlavě. Že to je hustý. Je hustý. No. Mm. To novináři budou rádi, až jim to bude říkat. Já to budu říkat pořád dokola, jenom, to, že to bylo... Berenika Koutová, je to hustý. Je to hustý. Hele, a pro mě nejtěžší osobně teda bylo, jak vždycky po těch dvou minutách prostě přijde ruleta a musí se hned transformovat jako hlavou, tak ty máš teprve druhý kolo, jo, ale až budeš mít desátý, tak musíš najednou přepnout prostě na tu Fergie teď, viď? No. Fergalicious, definitions, Megan, boys go loco. They want my treasures, so they get their pleasures from my photo. You can see me, you can squeeze me. I am easy, I am sleazy. I got reasons why I tease them, boys just come and go like seasons. Fergalicious. Wow. But I am promiscuous, and if you were suspicious, all that shit is fictitious. I blow kisses. Wow. Them boys are rock, rock. They be lining down the block just to watch what I got. Fergalicious. Delicious. It's gonna hurt. So delicious. I'm on a titty titty top. So delicious. Pa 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 pa. Fergalicious. Taste it, taste it. Fergalicious death. Fergie! Tak jestli pak víš, že Fergie byla v top 50 v Americe podle magazínu People. Aha, jako v top 50 jako čeho? Prostě top 50. To si to přeložil, děkuju. Jak to vysvětlil. Jsi komplet topovka, jako ve všem. Jo, tak jo. Máš nějaký takový ambice taky, topový? Jako jo, nejvíc. A v čem jako bys chtěla? No, že bych byla taky úplně topová. Topová? Topová, jakoby na topu, jako, topinkem, topinka. Aha, tak super, hele, já myslím, že jsme v topu, to stihli na čas, už tady skoro jsme. Máš nerva? Trošku. Ve mně, já tě dám energii. Jo, dobrý. Přišlo. Tak přišla. Jo, díky. Čau. Mě se krásně a držím palce. Vy se dál koukejte i na další díly Nova Taxi, protože já tady postupně svezu všechny hvězdy z tváře a samozřejmě mi můžete napsat do komentářů, jaký songy byste rádi od nich slyšeli. Já si tady můžu dát cokoliv. Sdílejte nás a ještě jedna věc. V dnešní době neustálých zákazů zpívání v autě ještě nebylo zakázáno, to znamená, hezky si zpívejte, hezky jezděte a příští týden se zase vidíme. Čau!